Já jsem si pro vás připravil přednášku o nete formulářích a jak je propojit s value objecty a jak tím snížit chybovost ve vaší aplikaci. Ještě jednou, já jsem Honza Kuchař, vedu vývoj v Gryphartu a minulý rok jsme založili ještě další dva projekty, zmíním na konci. Jirka, který mě uvedl, tak měl nedávno krásnou přednášku o date time a o tom, jak právě mít takový neprůstřelný přístup k času. A ten způsob, jak toho vlastně dosáhl, byl skrze value objecty. Konkrétně časové value objecty jako local time a náhrada prostě PHP date time. A vlastně to, o čem to vlastně částečně bude, je jak takovýhle koncepty dostat přímo do formulářů, abyste vlastně nemuseli vymýšlet, jak to potom převádět mezi sebou. Dále potom je taková další pěkná věc, že když máme teďka v roce 2020 možnost používat statickou analýzu, tak nemusíme vždycky před releasem prostě proklikávat úplně celou aplikaci, což bychom teda stejně měli, ale máme mnohem menší pravděpodobnost, že se nám to rozbije, protože na to pustíme třeba PHP stan, ten nám najde takovou jako chybu, že třeba pokud tady mám local time a potom nad tím volám get month, tak to asi nebude fungovat a PHP stan to hnedka odhalí. Tak my bychom vlastně chtěli tuhle funkcionalitu dostat do formulářů, byť tam v tuhle chvíli není, protože vlastně celé procesování hodnot, konkrétně všechno, co je za get values, tak je vlastně dynamické. Dovolím si odkázat na 4 přednášky, protože nemáme tolik času na to, aby jsme mohli projít a jít jako do hloubky, co přesně jsou to value objecty a jak s nimi konkrétně pracovat. Takže dovolím si tady zmínit právě tu Jirkovou přednášku, kde si můžete naskenovat QR kód, vypadá to takhle. Je to vlastně z FV Days na Ukrajině, která byla taky online letos. Pak další moji přednášku o enumech, kdy to je specializovaný value object, který tedy jaksi reprezentuje seznam hodnot. Takže to můžete použít jako takový příklad. Potom Filip Procházka mluvil anglicky o value objectech v Barceloně. Tak to najdete na jeho webu. Odkaz je tady tohle. A potom výborná přednáška od Filipa, která je trochu filozofičtější a obecnější. A to je o Evolving Architecture, ta přednáška popisuje, jak právě i za pomocí value objectů dosáhnout dlouhodobě udržitelnou aplikaci. Já jsem si tedy pro vás připravil teďka tady takový malinkatý web, který právě navazuje na tu Jirkovu přednášku, kde to vlastně celý bylo o letenkách. Já jsem si připravil aplikaci, která je vlastně registr těchto letenek a to, co tento formulář dělá, je, že tam zadáte flight code, odkud to poletí, kdy to poletí, kam to poletí a kdy to tam přiletí. A budete to chtít někam uložit. To nezní nějak úplně komplikovaně. Ukážu, jak taková věc typicky by mohla vypadat. Já vás prosím do komentářů na streamu mi napište, jestli tohle je to, jak normálně děláte formuláře, nebo jestli na to máte nějaký jiný přístup. Takže to, co tady mám, tak je nějaká reference na model, která mi umožní potom si uložit ty hodnoty, které dostanu. Tady si v prezentru, celý prezentr, vyrobím nějaký formulář, tady jsem teda dal flight code, popisek, takhle to tam přesně přidám, jsou to všechno textové políčka, pak si tady nastavím si defaults, abych to tady nemusel vyplňovat pořád dokola. Nastavím si tady on success a tlačítko submit. To zpracování potom vypadá nějak takhle, že já tady mám vlastně ten formulář, na něm si zavolám get values, tady si je dumpnu, to se můžeme podívat, co to vlastně udělá. Vypíše mi to normálně textem,
tady tyhle ty hodnoty, když to trošku zvětším. Takže to máme tady jako stringy. Když se ale podíváme do našeho modelu, což se prokliknu tady na tuhle metodu, která bude ukládat, respektive zveřejňovat ten nový let, který tam chceme uložit, tak tato metoda akceptuje flight code, airport code, local time, airport code a local time. Jsou to vlastně, když to takhle združím, tak jsou to takhle dohromady vždycky ty dvě skupinky. A když se na to podívám, co to vlastně je, tak tohle to dál je zase objekt. Toto je právě ten náš value object, který vlastně reprezentuje všechny platné hodnoty flight kódů, což pro zjednodušení, to čistě pro příklad, nevím, jestli to takhle úplně funguje, jsou tři znaky tady písmenek na začátku a potom kolik chce čísel, minimálně jedno. A airport code je, že to musí být tříznakový text. To znamená, já vždycky v tom modelu potom vím, že v téhle z té proměnné bude vždycky jenom přesně tenhle ten druh hodnoty. No ale vlastně tady vlastně žádný problém není. Tady to dostane ten model přesně v té podobě, jak by vlastně chtěl. Když to teďka jsem tam odkomentoval v tom presenteru, pustím to znova, tak tady vlastně už vidím, že se mi to přeložilo do těch jednotlivých value objectů. Když se pám proč, tak vlastně je to jenom vlastně proto, že tady se ty objekty vyrábí. Jo, že vlastně tady to dostane na vstup string z toho formuláře a tady se to naparsuje a předá se to do toho modelu. To zní jakože v podstatě rozumně, má to ale hnedka několik háčků. První z nich bude, že co se stane, když tady změním název políčka. Když na to teďka vypustím PHP stan, tak on si vůbec nebude stěžovat. Protože on vlastně vůbec neví o tom, jaká ta struktura tady těch hodnot je. To znamená, pokud bych já teďka tu aplikaci neproklikal, tak se mi to vlastně celý rozbije. A to mě přijde jako škoda. Takže to je první problém, který tam je. Co potom dělat s výjimkami? Když já si tady dám surround with a tady dám, bych chtěl asi takhle celý označit, tady dám try catch, tak ona mi to tady takhle napíše ty věci, které jsou potenciálně jako špatně, že je tady invalid airport code given, což je tady z toho invalid flight code given, no tak to vlastně je tady odtud, jo, ale u toho airport code ten je tady dvakrát, takže vlastně já bych musel nějakým způsobem tohle jako rozdělit a nějakým způsobem ty výjimky řešit jako samostatně, pokud bych chtěl třeba přidat nějakou chybovou hlášku do toho. Vlastně, co se teďka tady stane? Že já když tady nechám takhle a zadám tady nějaký nevalidní kód, třeba tam přidám péčko nakonec, tak mi to spadne. Že ten flight kód je vlastně ve špatném formátu. To by šlo teoreticky napravit tak, že tady k tomu každému text fieldu nastavím nějaký rule, že jo, add rule, a tady by potom šlo jako přidat, tady by potom šlo vlastně nastavit nějaký pravidlo, který by vlastně kontroloval, že to je správně. Nicméně tím bych vlastně duplikoval tu logiku, která v tom modelu je. A to je zase takový jakoby trošku divný. No a potom je vlastně taková další věc, že když se nad tím jako podíváte, tak ten celý formulář je vlastně tady vytvořen tak nějak jako za běhu. On vlastně není jako staticky nikde definovaný, on nemá žádné properties, na který by jsem si třeba mohl sáhnout, podívat se, jaké jsou tam hodnoty. No a to jsou vlastně věci, které by jsem se tady postupně chtěl zbavit. Vlastně proto, tak jsem si připravil druhou verzi toho formuláře, Form 2, který vypadá úplně stejně, ale udělal jsem tam jednu takovou změnu v tom presenteru. Ten Form 2 presenter už má svůj objekt, Publish Flight Ticket Form. Když se na něho prokliknu,
tak vlastně vypadá dost podobně jako ten formulář, který byl definovaný jaksi přímo v tom presenteru, ale aspoň už teďka to má nějaký svůj objekt. Takže když se podívám na, do toho presenteru, tak mi to tady vlastně vrací ten objekt a už si jako na něho můžu aspoň sáhnout. Teoreticky, co bych mohl udělat, je, že když si tady, tady udělám proměnou, tak už vlastně tady můžu mít nějaký API. Třeba si tam dát nějaký callback, že když se něco stane, tak se mi to tady zavolá a můžu na to nějak reagovat v tom presenteru. Takže to už to je o trošku lepší, ale vlastně pořád jsme se ještě a tak úplně daleko nedostali, protože když se podívám dovnitř, tak to vlastně vypadá pořád stejně. Tady vlastně pořád mám ty flight kódy a pořád je to tady ve strinzích a tady naopak, no tady to zase ve strinzích, jak si vybírám tady přes to pole. Kdybychom to chtěli vlastně teďka trošku vylepšit, tak bychom museli nějakým způsobem dělat, to tady uděláme jenom u jednoho políčka, to tady není na dlouho. Flight code, bychom museli ošetřit tu výjimku, která se tady děje. Že pokud to je nevalidní hodnota, tak budeme na to chtít nějakým způsobem reagovat. Takže já tady dám try. Catch. A tohle to bych chytnul. A potom by jsem vlastně musel udělat další takový přístup, že jo, tím polem k tomu, abych si vytáhnul ten správný, to správný políčko. Add error. Tak. Ještě odešlu znova. Jo, ono to tady není definovaný. Tak to přidáme na celý formulář. A tady to chceme ještě skončit. Tak a teďka už to proběhlo a vlastně ten formulář teda, jak si skončil chybou, tady to píše not valid. No, ale jako by tohle by se muselo dělat u každého políčka. A vlastně, když se nad tím jako zamyslíte, tak tohle by měla být vlastně zodpovědnost toho každého toho pole formulářového. Že vlastně, když by jsem takovýhle formulář, to znamená, měl by jsem tam, když jsem chtěl udělat jakýkoliv jiný formulář a v něm by byl flight code, tak by jsem vlastně dělal úplně stejnou validaci. A z toho důvodu by mi dávalo smysl vlastně udělat ještě ten přístup posunout kousek dál a ten vlastně připravit si políčko pro každý typ toho vstupu. To znamená pro flight code jedno políčko, pro ten airport code jiný políčko a pro departure, respektive pro local time další políčko. A potom s tím můžeme udělat takový kouzlo. Tak já přejdu do formuláře číslo 3, který na té úrovni presenteru se nezměnil vůbec nijak, tady vlastně akorát přibylo typed, že to referencuje jinou třídu. A když si do ní prokliknu, tak vlastně to bude zase na úvodní chvíli trochu jako podobný, ale používá to tady několik nových věcí. Když si všimnete, tak každý místo toho this at text, tak tady vlastně používáme naše vlastní políčka, které jsou tady definované přibližně takhle. Není to nic složitýho, já se tady vlastně vždycky jenom přepíšu atributy a potom tady mám set value, get value a tady vlastně si přepisuju to, co do toho půjde, že tam může být flight code nebo string a tady takhle jako se vlastně z toho value objectu se to převede zpátky na ten string, tím se to dostane tady, jakoby, se to dá vypsat tomu uživateli. A naopak, zase když já se budu ptát na hodnotu, tak se z té uživatelské hodnoty to převese z toho stringu na ten value object. A pokud to náhodou neprojde, tak vracím null, protože vlastně to je nevalidní hodnota.
Tohle to je samozřejmě přístup, který se mně konkrétně takhle hodí. Pokud by se vám to nehodilo, tak si tady můžete udělat klidně nějakou další metodu, třeba getRawValue, která bude vracet ten string. Můžete si to nějak upravovat po svým. Každopádně krása tady v tom je, že tím, že teďka každý políčko bude mít svůj vlastní typ a ten svůj vlastní typ budete moc referencovat v tom formuláři, ten konkrétní typ, tak bude možný úplně bez problému tam vlastně přidávat vlastní API. Takže to, co tady teďka dělám, je, že já jsem se chtěl nějakým způsobem zbavit tady toho getValues. Když se tady podívám, tak to už se kromě toho dump tady nikde nepoužívá, takže to tady odtud můžu vyhodit. A to, jak to vlastně teďka funguje, že já když si konfiguruju ten formulář na začátku, tak si pro každý políčko vyrobím vlastně samostatnou property v té třídě toho formuláře. A když vlastně potom tady popřidávám ty jednotlivý políčka. Ty jednotlivý políčka jsou toho typu, konkrétního to zná flight, code field nebo airport code field, local time field. Já to tady můžu takhle vlastně vidět. Když se podívám, tak tady je to i takhle anotováno. No a to má jednu krásnou vlastnost, že já když potom mám to on success, tak já vlastně vůbec nepoužívám to getValues, který mi vrací pole, v kterým PHP stan vůbec neví, co tam je. Jo, to je prostě pro něho je to jako buď to mixed, nebo je to prostě array, jo, to je object nebo array. On o tom prostě neví z hola nic, co to je. Tak já místo toho, abych používal tady tuhle věc, tak používám to konkrétní políčko a na něm get value. Když se podívám, co tohle vrací, tak už tady vlastně mám třeba ten flight code nebo null, což je vlastně mnohem lepší, tady mám airport code nebo null. Takže krásná věc je, že vlastně já tady nebudu muset vůbec řešit ty výjimky toho převodu na ten string, protože to je tady vlastně vyřešeno už za mě v tom každým z těch políček, který vlastně si takhle naprogramujete. Takže vlastně ve finále se ty formuláře krásně zjednoduší, protože budete mít ty vlastně tu základní logiku, takovou tu úplně nejzákladnější logiku těch jednotlivých políček budou přímo v nich. Jediný, co tady zatím nemám vyřešený, to by šlo pravděpodobně upravit přes nějaký generika, je to taková věc, kterou jako koukám do budoucnosti s tím spíš, jak se to k tomu dostat, tak je, že i přesto, že jsem se tady nastavil set required, tak PHP stan po mně tady bude chtít vlastně kontrolovat, že to není null, což já vím, že nebude, protože jsem tady nastavil to set required, ale hold PHP stan to neví. Takže tak bych jsem si teda napsal, že to je is done by set required is enforced. Proto si to můžu dovolit, protože že to nikdy nul nebude. Bohužel zatím nemáme tak dostatečně silný typový systém na to, aby to šlo jaksi udělat automaticky. Takže z toho potom se dostanu tak dál, když mám teda ten form 3, tak to je teďka tady tenhle ten kód, tak vlastně když tady v tom unsuccess se teďka dám to values, dám values, tak vlastně tady hnedka vidím, že už přímo to v tom, co mi jde z formuláře, už je ten flight code, airport code, local time, airport code, local time. Už to tady nemusím převádět, nemusím tady řešit výjimky, prostě to vezmu, předám to modelu a mám vyřešeno. A jak jsem sliboval, pojďme si teďka projít ty jednotlivý use casey, že co by se stalo, pokud by se třeba změnilo políčko. Tady koukám, že to set defaults, který tady mám pro vývoj, bych musel napsat trošku jinak. Přes this flight, no, třeba from field, set value. Já tady můžu zase nastavit buď to ten string nebo airport code, tak tady nastavím třeba ten pub 101. No a teďka, co by se teda stalo, kdyby jsem změnil tady tenhle ten název prostě toho políčka. Tak teďka si to už vlastně můžu měnit jak chci. A ten formulář bude pořád fungovat. Jo. Tady dám 5 prostě. Je to jedno, protože používáme ty reference. Jo, já rovně, kdyby jsem teďka se odkázal na nějaký neexistující políčko,
tak samozřejmě ten PHP stan mi bude křičet, jo, že to mám blbě. Takže v tomhle tom vlastně jsem získal teďka takovou robustnost toho, té celé aplikace. Určitě vás poprosím o otázky do slajdů, ať potom můžeme zodpovědět to, jak se to třeba aplikuje na vaše aplikace. Dovedete si představit, že byste něco takovéhohle používali, případně proč ne, proč jo, rád se zapojím do diskuze i s dalšími přednášející, kteří třeba, jestli jsou teda na Jitsi, na té společné konverzaci. Potom teda další věc, kterou jsem sliboval, jakým způsobem řešit výjimky. To jsem vlastně říkal, on to vyřeší to políčko samo, protože vlastně výsledek toho políčka automaticky už je správný typ, takže nemusím tady řešit parsování, to je vlastně vyřešeno automaticky. To znamená, když budete mít hodně často nějaký políčko, třeba toho flight code nebo airport code, tak tím si vlastně deduplikujete tu logiku a ve finále se vám to všechno zkrátí, ten kód těch formulářů. PHP stan jsme naučili číst tenhle ten kód, protože používáme obyčejné reference, obyčejné fieldy. A už to není nakonfigurováno tak nějak on the fly, protože už je to normálně třída, která může mít veřejný rozhraní. Já jsem tady zase schopen si udělat třeba nějaký callback, že když to teda dobře dopadne, tak si tady prostě zavolám, že nějaký on něco. On třeba on form succeeded. A můžu si to tady prostě provolat. A může to být vlastně veřejný rozhraní, takže potom ten presenter může tuhle ten event si odchytit a vlastně navázat na zpracování toho formuláře. Ještě tady k tomu mám poznámku, že ne, já tady vlastně předpokládám, že pokud v tom políčku mám napsáno třeba nic, tak to pole je nevalidní. Protože tam to není vlastně airport code, že jo? Když tam není nic, když tam napíšu něco teda špatně, tak se to vlastně chová, napíšu teda něco smysluplného. Odkomentuju toto, to nemusím vypisovat pořád dokola. Takže když tady třeba tohle to smažu, mě říká, že to je povinný, to je v pořádku, to jsem se tady nastavil. Když tam napíšu nějaký nesmysl, tak mě to taky bude psát, že je vlastně povinný. Akorát tohle to je vlastně validace z toho serveru, protože to nedokázalo načíst vlastně tu hodnotu. Vylítla mi vlastně uvnitř toho políčka výjimka, tady při tom get value, tady jsem to chytnul a vrátil jsem nul. To znamená, že nete zjistilo, že tam ta hodnota není, respektive teda v našem případě, že není validní. Jak jsem říkal, není to vždycky úplně dobrý, protože někdy v některých speciálních případech potřebujete i s tou nevalidní hodnotou pracovat. V tom případě by šlo udělat to, že to getValue bude vracet zpátky ten string, a když si budete už jakoby jistí, že ta hodnota je správná, tak můžete mít něco jako getValidValue a tam vlastně bude ta implementace tady tohodle. Jak to řekl? GetValidValue. A tohle to by vracelo prostě jenom ten string, takže to tady vlastně být vůbec nemusí, protože to dědí z textbase, takže by to vlastně vracelo string a tohle to by vracelo tu správnou hodnotu, ale k tomu byste vlastně potom do toho formuláře potřebovali přidat ještě validační pravidlo a to by se vlastně dalo udělat tak, že si tady na tom políčku přímo dáte ten validátor. Jo, a tam by se vlastně zase skopírovalo tohlensto dovnitř, který by teda potom rozhodovalo o tom, jestli to teda platí nebo ne. Akorát by to tady vracelo vlastně true nebo false podle toho, jestli ta výjimka vylítla nebo ne. A byste to vystavili ven takhle jako statickou metodu veřejnou a potom by to vlastně šlo při použití toho formuláře
zaregistrovat volitelně, no a nebo zase pokud byste to chtěli jaksi plošně všude u všech svých políček, tak to můžete udělat v konstruktoru toho políčka. Takže mně přijde jako pěkná věc, že vlastně vysvětlenost to v tom uvnitř toho políčka vlastně můžete mít takovou svoji základní logiku, kterou v té aplikaci opakujete pořád dokola. Tak já to tady zase vrátím zpátky. Ta aplikace funguje. Tak a já myslím, že to je v tuto chvíli z toho kódu všechno. Já se vrátím ještě na chvilku ke slajdům. V Nete teďka v poslední verzi tak přibylo ještě taková krásná nová funkce, jmenuje se to set mapped type. Vlastně funguje to tak, že vy když si do onSuccess té funkce přidáte nějaký svůj typ, který je vlastně tato třída, která jako má jenom seznam políček, seznam fieldů, tak Nete je tak chytrý, že automaticky vezme tu strukturu těch formulářů, těch políček, kterou tady máte, a namapuje to tady na tyhle ty objekty. To je perfektní na textový data, přesně jak tady je ukázáno, prostě pokud je adres, která se tady skládá z nějakých stringů a vy vlastně nemáte žádný validační pravidla pro ně, jako my jsme tady měli třeba u toho airport code nebo u flight code, tak na tohle je to perfektní, takže určitě kombinujte ten přístup, tohle je prostě mnohem kratší na napsání, ale zase na druhou stranu nemáte tam ten plnohodnotný value object, tohle jsou prostě furt jenom stringy. Ale už tomu aspoň dodáte jako nějakou typovost, to je to fajn. Jo, ale PHP tam to furt jako neskontroluje, když tady prostě budu mít street s jedním E a tady budu mít street s dvouma E, tak jako smůla, prostě to PHP tam neodhalí. Ten kód, který jsem tady procházel, tak je na GitHubu, takže určitě na téhle adrese nebo pod tímhle s tím QR kódem, tak stačí otevřít a stáhnout. Nemusíte ani instalovat přes Composer, jsou tam všechny závislosti, prostě můžete si to hnedka spustit. Tak, další, poslední věc. Jsem zároveň zakladatel projektu CampUp, který je vlastně projekt pro farmaceutické firmy, kde my provádíme sales lidi jejich vlastními kampaněmi. Je to postaveno na Nete, používáme tam event sourcing a myslím si, že ten projekt má ještě velkou budoucnost před sebou. A taky zakladatel druhého projektu, který se jmenuje Ivy Assistant, kde máme, je to vlastně průvodce umělým oplodněním pro pacientky. A tohle je taky event sourcované, taky to máme, některé kousky znete a budu moc rád, když vlastně pracujeme na tom s Jirkou a ještě s dalšími lidmi, budu moc rád, když byste se k nám mohli připojit, takže pokud by nejenom takovéhle věci, jako tady s formuláři, ale i jako mnoho dalších věcí, jako třeba můj talk o DDD, byste chtěli vidět v praxi, jak se to používá, tak určitě mi neváhejte napsat na moji adresu hello@jankuchar.cz a budu moc rád, když se budeme moct aspoň třeba potkat a pobavit se o tom. Případně, když ne zrovna práce s námi, můžeme se rozhodně domluvit na nějaké konzultaci, pokud váš projekt by některé z těch témat vyžadoval. Máte nějaké otázky? Koukám, že ve slajdu něco málo je, takže určitě nezapomeňte otevřít slajdu, napsat ještě otázku, pokud jste tak ještě neučinili, palcujte ty otázky, který se vám nejvíc líbí. Takovýto blok s otázkami bude za každou přednáškou a ten, kdo bude, sdílejte tady tohle video, ten, kdo bude nejaktivnější na Twitteru, ať už na Twitteru, anebo v otázkách, tak může dostat JetBrace licenci. Tak a já to teďka tady jdu přepnout, ať vidíme otázky i mě. Tak já tam budu teda dvakrát, to se nedá nic dělat. Možná takhle ne, takhle taky ne. Tak tam budu dvakrát. Takže první otázka. Co se týče podmínek formuláře a těchto typů, tak tam není nějaké omezení.
Já musím, že asi nechápu přesně tuhle otázku. Martine, můžeš to ještě upřesnit třeba do komentářů na YouTube, případně pošli ještě druhou otázku. Co se týče podmínek formuláře a těchto typů, tak tam to není, tam není nějaké omezení. Poprosím, rozveď tu otázku ještě do chatu. Já nevím, co přesně myslíš. Já bych řekl, že znám validační pravidla. Validační pravidla. Validační pravidla je možné udělat. Přesně tak, jak jsem vlastně ukazoval, pokud vlastně v tom políčku, místo toho, abych tady v tom get value si vracel 0, tak tady pořád můžu vracet string a místo toho vlastně si můžu udělat nějaký validátor, který bude vracet true nebo false a vlastně na základě toho tak budu moct vypisovat různé hlášky v tom nete formuláři. Já to možná ukážu takhle úplně na jako slepý kód. Public static function validate. Toto teďka nechám být, ono by to vracelo boolean. A tady by se to validovalo úplně stejným způsobem, jako tady, akorát by to vracelo true nebo false. A to, co by jsem potom vlastně udělal, je, že v tom formuláři, místo toho, abych tady měl třeba to set required, tak já tady nastavím add rule a tady bych vlastně nastavil ten callback na tu konkrétní na to moje políčko, takže to by bylo potom nějak validate. Jo, případně, pokud se vám úplně nelíbí tady tohle, že to je takový jako netypový, tak to jde otočit, že vlastně tahle třída přímo bude mít tu funkcionalitu, že to rule bude umět přidat. A to si vlastně zase můžete dovolit proto, že ten objekt, který tady je vrácen, je přímo ta vaše třída. Takže kdybyste chtěli třeba udělat jako add rule, ale jako svoje, tak to není žádný problém, protože vy můžete udělat to, že tady dáte public function add my rule, to bude vlastně staticky, bude to vracet static a vlastně tady na tomhle tom bude add rule . No a potom vlastně místo toho add rule a toho callbacku, tak tady samozřejmě můžete přidat add my rule a pokračovat zase dále v té konfiguraci. Což není vůbec k zahození, protože tím získáte vlastně typový i tu konfiguraci toho formuláře. Tak, další otázka. Přijde mi to fajn, už víc podobné tomu, co dělám v Reactu. Jo, je to tak a obzvlášť pokud se React spojí s TypeScriptem, tak je to úžasně mocná věc. A právě to vlastně je to podobný, je to inspirovaný i tím, co se děje v Reactu. Čím je výhoda MyFieldAddTo oproti NewMyField? Je to v podstatě čistě kosmetická záležitost. Můžeme si to zkusit napsat, jak by to vypadalo bez toho AddTo. V podstatě jediný rozdíl je, že vy byste museli tady udělat add, jestli se nepletu, je to tak, add component. Myslím si, že add component a potom tady do toho dát new a to... Jo, je to tak, no. New flight cold field. A tady bych teda do toho dal ten caption. A zároveň tady ještě musím nastavit to name, že jo. Takže jako tohle je ta alternativní syntaxe. No a potom se jakoby celkem blbě ještě konfiguruje jakoby dál, že jo. Kdyby jsem tady tohle pak chtěl jako konfigurovat dál a přidat tam třeba to add my rule, tak bych to tady musel takhle obalit. A tady teprve mám to add my rule, což jako nepřijde mi to až zas tak přehledný. Je to čistě věc přehlednosti, jinak to dělá jako ve finále úplně přesně to stejný. Protože když se tady nechám, to máme porovnání. Ale že když se podívám do toho addTo, co to vlastně dělá, tak ono to zavolá form addComponent. Nic víc, nic míň, dělá to přesně to samý.
Tak další otázka. Jakou máš strukturu projektu, když máš tolik tříd? Mám vlastní strukturu, ukazoval jsem to na Netecampu a vlastně je to docela dobrý námět na nějakou další přednášku, protože používáme strukturu takovou, že vlastně prezentry jakoby nemáme ve zvláštní složce, máme složku UI a v ní to máme rozděleno po modulech, modulů máme hodně, prezentry jsou single action a je to vlastně vždycky uděláno tak, že každá část, která spolu souvisí bez ohledu na to, jak moc je to jako technicky propojené, jde nám o tu logickou doménovou propojenost, tak ty věci jsou pospolu. To znamená, je tam třeba i CSS-ko, jsou tam i latte šablony, protože to vlastně je jako taková jedna malinká komponenta. Velmi rád to ukážu, myslím si, že to je zajímavý pro inspiraci. Martin, přesně tak, myslím, že validace a podmínky přes Add-Rule Condition zda jsou plnohodnotně použitelné. Jo, jsou úplně plnohodnotně použitelné, jde tam udělat fakt cokoliv. Určitě k tomu bude pak přidat, kdyby člověk jako fakt hodně chtěl, tak i JavaScriptová validace, ale tam samozřejmě už tu logiku bude potřeba duplikovat. Třeba typicky, když bych měl políčko na telefonní čísla, tak tam zrovna validace telefonních čísel je jako fakt těžká, protože těch pravidel k tomu, aby vlastně se to číslo zvalidovalo, je poměrně hodně, takže vlastně na to potřebujete vyloženě vlastně databázy těch všech telefonních čísel, ale nějakých pravidel. Takže tam třeba by byla ta JavaScriptová validace poměrně těžká a proto ji třeba neděláme. Necháme to prostě až na serveru. A vlastně taky takhle. Jo, ať už to tady vrátí nul, anebo to tady nevrátí nul a budu používat validate, je to jedno. Tady vlastně jako jediný rozdíl je u toho validate, že těch validací můžu mít jakoby víc a podle toho vypisovat tedy více různých hlášek. Jinak je to vlastně funkčně úplně stejné. Kolik těchto vlastních prvků reálně máš ve svém projektu? Dědí poté od sebe? Zatím jsem se nesetkal s tím, že by od sebe nutně museli, možná by od sebe dědili. Myslím, že ani jednou tam takovou věc nemáme. Ale vlastně asi není moc důvod, proč by jako nemohli. Byť teda jako dědičnost používejte jako spíš jako pomálu, protože jsou z toho takové nepříjemné chyby, které se blbě hledají. No a koukám, jmenovec Filip Kuchař, tak zdravím. A kolik těchto vlastních prvků reálně máš ve svém projektu? No, já myslím, že to bude tak do desítky. V podstatě, když třeba máme, třeba představ se si třeba registrační formulář, tak v něm prostě potřebujete vyplnit e-mail, tak máte e-mail feed, máte tam telefon, tak máte telefon field a potom nějaký doménově specifický, třeba nějaký, třeba krásná věc, jak je když máte radio button, tak to se dá namapovat na enum, že jo? Takže vy si můžete takhle pěkně namapovat ten radio button, no prostě těch seznam těch radio buttonů, tak si můžete namapovat na jeden enum, který zase máte typově zabezpečený, což je jako pěkný. Takže myslím si, že těch prvků jako reálně jich nebude zase tolik, protože myslím, že tak jako kolem té desítky klidně úplně to stačí, protože vlastně se to týká těch jednotlivých hodnot, které v té aplikaci používáte. Občas se stává, že to políčko není znovu použitelný, je použitelný třeba jenom na jednom místě v té aplikaci, tak potom vlastně ta definice toho políčka, ta třída je třeba hnedka u toho prezentru v té našich mikrokomponentách. To bych pak ukázal v další přednášce, kde teda bych ukázal, jak máme strukturovaný ten projekt. Tak další otázky už tady nejsou. Pokud se ještě další otázky budete mít, pište mi určitě na ten e-mail hello@jankuchař.cz. Rád vám odpovím. Stejně tak, pokud byste chtěli se mnou nebo s Jirkou nebo s některou z našich firm spolupracovat, anebo byste chtěli se zdokonalit v některých z těch věcí, o kterých jsem tady mluvil, tak na to určitě můžeme udělat i nějaký školení. Tak já tímhle s tím děkuju za pozornost.